papi, mais qu'est-ce que ça? J'entends des bails à 300 morts. À ce qui paraît, je te cours après. Mais ça va pas, mais t'es taré. Mais comment ça? Demande t'y paix. Après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude další Girl Talk. Girl Talk bude trošku speciální, protože jsem se vás vlastně na Instagramu ptala, jaký další videa byste ode mě chtěli. A hodně z vás, což mi překvapilo, mi tam napsalo, že byste chtěli Girl Talk s Frančem a jeho vlastně klučičí názory na holčičí věci, tak nám to přišlo docela zajímavý. Takže mě to taky osobně zajímá, co on si o různých jako problémech, co my holky řešíme, pořád vlastně myslí, takže tady mám dneska svýho kluka opět a nebudeme to dát, protože tady jdeme na to. Jdeme na to. Takže bylo tam strašně moc otázek, já jsem teda vybrala kolem 10 asi těch jako, co mi přišly nejzajímavější, na který mě jako zajímá jeho názor. Takže první otázka. Jestli ví, jak funguje menstruace a co se vlastně v těle děje, když probíhá menstruace? No, jakoby já biologii jsem hodně jako měl rád ve škole, takže já se to jako ještě celkem dobře pamatuju. Asi ne úplně jako do detailu, ale všechno teda vám, co si teda ještě pamatuju. Takže já hodně slova jako v češtině ani neznám, takže ono to víš taky. A když tak budu doplňovat? No, začnu už prvním slovem, ajcele. Ten báječník, ten celý? Mm-hmm. No. A vlastně v tom ajerštok se vlastně vyvine vždycky jednou za měsíc. Tam jakoby unrifuje jakoby einzeller, jakoby vajíčko. To vajíčko prostě. To se může trvat nějakou dobu, to se stane než jako před tou menstruací logicky. A co já vím, tak potom vlastně po nějaký době se to vlastně pak pustí z toho vajíčníku a potom to vajíčko vlastně se pohybuje jako směr gebermutter, směr do děloha. Aby to bylo jakoby tak jako měkký a aby se potom to vajíčko se dobře usadilo. No a to vlastně, když to vajíčko vlastně pak se dostane do ty dělohy, tak se to vlastně zasekne někde v té děloze. A pak tam vlastně je a vlastně čeká, až se to jakoby může. No čeká vlastně na spermium v podstatě, no. A když to tam není, nebo když se nic nestane, tak vlastně zase po nějaký době, třeba já nevím jak dlouho, 3 dny nebo tolik? To nevím ani, jo. Nebo jak dlouho to trvá? Ježiš, to já nevím. Když už to tam je, jakoby v té dobečku v té děloze. To nevím ani já. Nevím, no to netrvá nějak dlouho. No podle toho, jak dlouho máš ty dny, jakoby, to máš kolik dní? 3? U každý holky to je úplně jiný. No a tak podle toho, kolik máš, jako když krvácíš, tak to je vlastně ten, když to tam už je, podle mě. No to, není, jako. Když krvácíš, tak to vajíčko vlastně už jde ven. Nebo jde ven, jo. No samozřejmě, když krvácíš, to je to vajíčko, když ty krvácíš. Mm-hmm. Jako když já teda krvácím. No dobře, takže každopádně to tam pak je a čeká, a když se nic nestane, tak vlastně se to celý vyčistí a no, prostě pak, jo, a to celý prostě vlastně znova, no. Jo, v podstatě si to řek. A jak zvládáš, když má Janča svoje dny? Jak zvládáš, lásko? Upřímně, zvládám to celkem, no nezvládám to moc dobře. Jako jde to. Samozřejmě ona taková, pak jako taková, jakože labilnější, jako, nebo jak se mu řekne, jako psychicky, nebo jakoby rychlejš třeba začne breč. Ale jakoby jsou to naštěstí jenom pár dní a nevím. Vadí klukům, když je holka pana a on je její první? Když holka je pana, jo? Jo, a on je její první. Jestli to klukům jako jak vadí, nebo spíš jako je to dobře? Je to. No já bych neřekl, že by to vadilo, jako to, proč by to mělo vadit. Naopak, klukům si to myslím, že i dokonce. Nevím, jako nemůžu, já jako nevím, jak to mají ostatní, ale já, mě by se to třeba ani, mě to tak ani nevadilo. Protože je to zase takový, jako řekneme, čerství, jo, takový vlastně, jakože, no. Zase jako blbý je, že to, že ta holka vlastně jak není, jak to nezná, tak vlastně užít si to vlastně moc nedá, to je pravda, no. Moje poprvé taky nebylo, právě kvůli tomu, že jsme byli oba pana, tak to taky bylo takový na hovno. Bylo to na hovno, ale zase já jsem taky neměl zkušenosti, takže když je to zase holka, co nemá zkušenosti, ale kluk, co má zkušenosti, tak to zase něco jiné. To je lepší než tak to je pro kluka samozřejmě lepší. Podle mě i pro holku, protože když jako holka je třeba zkušená a ten kluk není zkušený, tak je to podle mě pohodně víc na hovno, než když to je obráceně.
Co si myslíš o tom, když se holka před klukama ponižuje, že řekne třeba před nimi, že je tlustá nebo tak? No, tak to holky nikdy nedělejte, protože to je vlastně znechutíte se samé sebe před... Já vlastně čtyřister. Ne, jako znamená takhle, když se člověk třeba seznámuje s nějakým klukem nebo s holkou, nebo to může dělat přes i kluk, to je úplně jedno. By se to spíš nemělo dělat, protože vlastně tak jste pak neatraktivní. Neatraktivní. Jakoby když s tím klukem, jako když ho znáte už dlouho a chodíte s ním dlouho, tak to klidně říkejte. No pak už je to něco jiného. Takže to jedno, protože ty taky přijdeš a já řeknu, ještě jsem tlustá dneska, nebo ty taky řekneš, že mě to dneska nesluší. A já vždycky řeknu, ne, to není pravda, sluší ti nebo ty, ne, nejsi tlustá. Ale jakoby když se s někým seznamujete, tak to asi není úplně dobrý nápad, no. Pátá otázka, malá prsa. Small boobs. No, co já si o tom myslím? Já teda osobně menší prsa mám rád, mě to vůbec nevadí. Zase když je to hodně plochy, tak to se mi to taky baví. Ale třeba Janče taky nemá jak obrovinácký kozy, jo, a to mě vůbec nevadí. Všichni obrovní, bo všichni úplně i brzy. Ne, jako já jsem hrozně rád za tu velikost, co ona má. Protože je to, zase mě se spíš líbí prostě takový hubenější holky samozřejmě a hubenější holky prostě nemají obrovský kozy, nebo jakoby zase víš co takový, prostě přirozený, i víš co takový prostě na bikini akorát dobrý. Zase když je co moc velký, tak zase se s tím zase nic s tím neuděláš prostě, nebo já osobně třeba já s tím, nevím, no, takový, malý prsa mě vůbec nevadí, ne? Naopak. A já si myslím, že jsem... třeba spíš líbí, a je to taky elegant, je to takový, jako zrovna třeba do šatů nebo tak, je to bylo hodně hezčí, když holka má třeba menší prsa. Paní holky se třeba hrozně myslí, že prostě čím větší prsa, tím líp, ale poslední době se teď jenom všimla toho, i na Twitteru jsem kolikrát četla, že kluci jako často říkají, jako, že malý prsa je lepší a že jim to vůbec nevadí. Přitom holky si právě myslí, že to těm klukům vadí, ale přitom to není vůbec pravda. No. Já jsem se teda to spíš třeba, to spíš třeba boky, spíš na to koukám. Nebo já teda osobně, mi se třeba líbí, ne, že má prostě ty boky. A to se mi líbí víc, než třeba kdyby měla nějak, jako by měla velký kozy. Názor na kamarádství s výhodami, měli jste někdy něco takového? Zrovna o tom jsme se nedávno bavili, jo. A já teda nikdy tohle se nedokázal, jako chtěl jsem to už jednou zkusit. My takhle, my jsme to jednou zkoušeli, nebo no, takže hrozně dlouho, to bylo ještě tak půl roku předtím, než jsme se dali dohromady, ale řekneme vám, asi takhle nefunguje to. Jakoby my na to nemáme pobavu, abychom něco taky dokázali, ale určitě já znám lidi, kteří to takhle mají. Já taky teda, no, ale... my na to nemáme to pobavu, abychom tohle s tom mohli dělat, no. Když už s někým jdu spát, tak já ho fakt potřebuji jakoby věřit a jakoby milovat, no. Já taky, no. Takže proto jsem to nikdy jako ne to, i ono. Takže jakoby podle mě může to fungovat, ale zrovna třeba u nás jako... My na to nemáme povahu, musí na to mít ten člověk charakter a povahu a takhle, no. A jako když chcete přímo názor na to, jako tak jako jestli to je dobrý nebo ne, tak já řeknu, tak to je zaprvé každý je jeho věc. Přesně tak. A když člověk nemá jako nějaký vztah, takhle jo, takže proč ne, člověk může mít nikoho z jeho doma. Řeší kluci na holkách celulitidu? Já teda konkrétně jsem se s klukama o tom nikdy nebavil, já vůbec nevím. Ale můžu říct, jako mě by to třeba jakoby, jo, mě by to asi vadilo. Zrovna tak, když jako, nevím, když to má, tak jako, když člověk je mladý a už to má, tak je to takový, ne, já jako osobně, já se koukám na krásu, jako a celou lidí dá uholek, mě přijde, jako když už je ta holka, třeba, když už to je ženská, jako třeba už kolem 30 nebo 35, 40. Když si srát, úplně všechny holky se na to koukají, protože každá holka skoro má celulitidu. Jo, ale když to není jako tak hrozně viditelný, jako já si, když mi řekneš celulitidu, tak já si představím prostě tlustý nohy a prostě všude takový ty fleky. No jasně, když je to taková ta celulitida, jakože fakt celulitida, takových těch 200 kilových lidí, tak to je fakt no, to je hustý, tak já jinou jako neznám. Já ale jsem... jakoby musíš říct, že prostě, když je to taková ta celulitida, jako taková ta norma, taková ta prostě, protože to je normální. No já nevím, jak vypadá normální, já jsem nikde holku neměl, kterou měl normální celulitidu. Taky nemáš celulitidu, jako, ty to máš úplně hladkou prdelku. Takže můj kluk právě řekl, že nemám celulitidu. No nemáš. Dobře, máš, ale v podstatě neviditelnou.
No já ji teda nevidím, teda já. Mám prej neviditelnou celulitidu, okej. Nemám hroznou celulitidu, ani nikdy neřekla, že mám hroznou celulitidu, ale že bych žádnou neměla, tak to vůbec jako... No tak to mi pak musíš ukázat, kde. Jsi ti ukazovala už? Jo, jenom když zmáčkneš, ale to tu použít, ale když to nemáš nic, no, tak to máš hladký, co? No, jako nemám ji viditelnou. Celý tělo máš hladký prostě. Jo, tak jako v podstatě já nejím tuky moc, takže já vlastně nemám ani odkaď mít tu celuletýdu, jak extra jako to. Já hlavně, když člověk může být hubenej a mít celuletýdu, ale musíte fakt jako jíst tučné věci, protože z toho hlavně se ta celuletýda dělá. A smažený věci a to já právě vůbec nejím. Takže. Je ok, když se holka fotí na Instagram ve spodním nebo v plavkách, vidíš mezi tím rozdíl? No, já osobně teda, když se můžu vyjádřit první, tak já mezi tím jakoby moc velký rozdíl nevidím, ale i tak. Když dá ta holka jako fotku na Instagram v plavkách a ve spodní, tak přece je to něco jiného. Vidíš v podstatě to samý, ale i tak je to něco jiného, protože to spodní prádlo je takový intimnější, no, než ty plavky prostě. Ale je to v podstatě to samý. Takže tohle je taková docela jako sporná otázka, co si o tom myslíš. No jakoby moc velký rozdíl, jak říkám, jako jo, no moc velký rozdíl to není. Ale jakoby má pravdu, že to prostě jedno jakoby víc intimnější, protože spodní prádlo nevypadá vždycky jako plavky třeba, jo. Plavky jsou prostě celý, jakože třeba to spodní prádlo jsou většinou krajkované věci. Záleží, a je to taky jaký trochu transparentní a tamto. Já třeba nikde neviděl, no to jako ty staré kalotky možná, kde jsou prostě, že to je jenom, jo, jako, klasický, jenom kus hadru. Nebo jako klasický Calvin Klein, to máš taky jako plavky. Ne tanga, ale takový to úplně klasický Calvin Klein, co jsem nosila dřív. Teď to je fakt vážně těžký, protože já vůbec nevím, jako... Mně to osobně nevadí, jo, ale zase... Zase taky, jako, jak ta fotka je udělaná, jo, zase to na tom záleží jako hodně, no. Z jakého úhlu a tamto, a jak se prezentuje ta holka na té fotce. Samozřejmě, když se ta holka prezentuje levně, tak je to něco jiného, než když je ta fotka jako profesionálně nějak jako udělaná. Jo. Já jsem v tom jako celkem tolerantní, ale... Uvidíme, no. Budeme mít skvělou spolupráci s Lounge, tak uvidíme, co uděláme. Můžete se těšit na slovové kodíky. Takže to poprvé budeme řešit, no, jak to teda udělat. Protože jako zatím jsme to nemuseli řešit. Je Franče ok s tím, kdybys lajkovala jiným klukům fotky svalů a podobně? Jak to mě zajímá. No, jakoby mega ok by to nebylo. Ale jako zatím to nemáme zapotřebí, jako koukat se na to, člověk může, že dneska to prostě to, se nemůžeš vyhýbat tady tím fotkám, ale jakoby dívat se třeba můžeš, no, ale jakoby když... Tak já to nedělám i tak, aby se to nemyslel, ale... Když tam třeba přijde nějaká fotka, tak se na člověk na to podívá, jako zrovna lajknout se to nemusí, protože to stejně to se najde, když to chceš najít, tak se to najde, no, ale... No takhle, já bych s tím ok taky jako nebyla, on taky s tím není ok, takže... Takže proto to vlastně nedělám. Jo. Já vlastně no, ale koukat se na to, koukáme, protože třeba na TikToku tam jsou furt nějaký kluci. Tak na TikToku jako... furt jedeš a tam furt nějaký jako apps a vždycky úplně. Takže tak. mě by zajímalo, jestli se taky kluci trápí kvůli holkám jako my, nebo jestli jí mají vždy na háku. Když jako třeba s kamarádama, spíš pít. A jestli se taky bavíte o nás, jestli se třeba jako trápíte, jako my, protože holky se hodně trápí kvůli kluku, co si budou. Jo, určitě, asi ne tak intenzivně, nebo jakoby v takovým měřítku, jako třeba to dělají holky mezi sebou, ale jakoby určitě taky, jako my to třeba, my se o tom třeba bavíme, ale to se to není jako vždycky, jako že se bavíme o tom celou tu dobu, co se třeba s tím kamarádem a s kamarádkou vidíme. Spíš jako jenom tak jako říct, kdo má co, jaký problémy. Stejně ty kluci většinou mají úplně hloupý to rady. Teď čemu většinou, takže... Nikdy se neptejte kluka na rady. No, jako to je většinou vždycky. No a taky teď podle toho, jaký to je kluk, že jsou kluci, kteří jsou prostě... kteří se potom dají, o tom umí jako líp bavit, pak jsou zase kluci, s kterými se o tom vůbec nemůžeš bavit, no je to takový jako vždycky. Myslíte si, že by se měl kluk podílet také finančně na antikoncepci? Já osobně si to myslím. Ty jsi mi taky dával párkrát peníze na to. Ne teda úplně vždycky, ale tak dvakrát už jsme určitě dali. Nebo osmý přispěl. A já si myslím, že je to docela fair, protože ta holka do sebe cpe prostě chemikálie vlastně díky tomu klukovi.
Nebo jakoby kvůli tomu klukovi hlavně. Kvůli, dobře, i pro sebe. I to pro sebe. Podstatě, je to z obou stran prostě. Podstatě, je to jak jakoby pro holku dobrý, jak pro kluka, jako jo. A samozřejmě by měl kluk jakoby něco dát na to antikoncepce. Jakoby zvolá jako tak, když člověk je ve vztahu, jo, tak to určitě. A když je to takový jako takový s těma jako třeba kamarádi nebo kamarádku s výhodama, tak to by ta holka by zrovna měla mít třeba to nevím. No hlavně to by se pak musela platit samozřejmě sama, to pak nemůže chtít po něm, taky jo. Ale jako také ve vztahu určitě jo, nebo se mi, ale dá jsem tím někdy peníze. Jedno je určitě úplně poprvý, ale pak už taky možná. A pak myslím jednou, že jsme taky něco dávali, neměla bychom zaplatit tu příští salop, jo. My to zase máme jinak, my prostě třeba, ona si třeba zaplatí antikonce, já zase platím třeba příště zase něco jiného. My to máme peněz, co bych dal jí na tu antikoncepci. To jo. Máme to vždycky. My si kupujeme navzájem, jedno třeba nakoupí on, jedno zase já, jedno zaplatím benzín já. Máme to hrozně střídavě, no. Že ne úplně všechno třeba platíme na půlku, ale že se to jako střídáme. Mm. A pak tam byla ještě otázka, jestli víš, jaký jsou jako nevýhody antikoncepce, jako co to s holkou třeba může udělat, nebo... Co já vím, tak jakoby ten hormon švígo, ten... Ta hladina hormonu. Ta hladina hormonu jakoby je hodně instabilní u holek, když to teda berou. A... Respektive u mě. No, hlavně třeba u Janče to jako hodně jako vidět. U některých antikonce, nebo u některých holek, oni třeba potom slousnou, to jsem taky hodněkrát slyšel. Jenže naštěstí tady to nemá. To asi tím, že má jako nějaký speciální prostě antikoncepce, takovou lepší asi ne. No, ono jako hodně záleží. Já jsem jako četla, že to není úplně kvůli té antikoncepci, že bys jako extra slousnul. Já jsem třeba toho hrozně bála, že slousnu po antikoncepci. No možná kvůli tomu, že když máš ty deprese, jako tu depresní fázi, že pak třeba jíš víc. No, jako to, taky právě, takový, to taky a to taky právě jsem četla. Jako, to je hrozně rozporný, protože někdo říká, že to je z těch hormonů, někdo říká, že to je, že když člověk začne brát antikoncepci, tak začne víc jíst a kvůli tomu vlastně přebere. Já jsem se toho hrozně bála, že přeberu, protože všechny holky nebo všechny kamarádky v mém okolí, co to začaly brát, tak prostě přebrali i 7 kilo, prostě hrozný. A já jsem se toho právě hrozně bála, to byl jediný důvod, proč jsem to nechtěla brát. Ale musím říct, že mě to spíš pomohlo jako zhubnout, než to, než jako nabrat. A co jiného ještě? Ale to bylo možná taky tím, že já jsem se hrozně hlídala v jídle, já jsem v podstatě jedla jako úplně stejně jako předtím, takže já jsem se na tohle dávala hrozně velký pozor. Co ještě mě napadá je, že vím, že po třeba několik letech, třeba 3 až 5 let, člověk může z toho prostě být už i třeba, jako ta holka může být třeba neplodná už, jo, že to bude mít nějaký prostě vady. No, ne úplně neplodná, ale jakoby může se tam stát, že to nebude lehký jako otěhotnět. Potom to už jsem taky, zažila hodně, nebo slyšela hodně případů. Nebo taky vypadávání vlasů, tam taky jsem něco takového slyšel už od tebe, myslím, že by to mohlo se stát. No to myslím, jsem si jistý, ale jsem si to myslím, že píšou v tom, v těch vedlejších účinkách, a taky si tak nejsem úplně jistá. No a tak jako to není zrovna věc, kterou by se jako já teda si nemyslím, že by se to mělo brát jako právě tolik let, to je podle mě blbost. Já si taky nemyslím. Já jako Jančo, já taky nechci, aby Jančo to brala celý jako život. Hlavní, úplně ten nejhlavnější jako problém antikoncepce? Nebo co ona může jako nejvíc jako způsobit, když ji bereš hodně fakt jako několik let? Víš? To říkal, já říkal. Počkej, co to vzpomínu možná. Co jsi to řekl, Saka? Úplně poslední věc. Řekla mi. Bylo to něco úplně jednoduchý, jo? No, že ucpávat se, ne? Jo. No, tak jo, to byly teda všechny otázky. Jestli by vás třeba něco ještě zajímalo, tak napište dolů pod video a určitě mi dejte like. Když taky rovnou napište do komentáře, jestli vám, my jsme tady totiž, jak vidíte, jsme trochu změnili pozadí, sedli jsme to si tady u stolu. Řekněte nám, prosím, jestli vám to tak jako vyhovuje, jestli to je hezky na koukání, jestli přesně to... Přesně tak. Bude se lepší, když sedíme spolu na postele. Takže doufám, že vám dnešní video líbilo, pokud ano, určitě mi nezapomeňte zanechat like. Určitě napište komentář a ukažte mi nějakou zpětnou vazbu, protože čím víc komentářů napíšete, tím víc tohle video se může dostat do popředí YouTube. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj. Ahoj. Oh,